lidi, takže zdravíme vás, Retardit.cz. Dneska budeme hrát Rainbow Six Siege. Jo. Přidali nové DLCčko, takže si ho zkusíme. Kámo. Jo, a já jsem v tom takovej troškej... Noob, jo, no, je to jsem noob. no. Jo, dobře, Loser. je to noob, takže... Takže moc se jako... Hledaj protivníky. Zázrak moc. Jo, nebude A možná, no určitě budeme natáčet CSGO. To natočíme až v příštím videu, ale... Takže zatím se bavte. Bavte se. Je to naše první video. Jo, naše první video. Jestli obědváte nebo máte nějakou svačinu, tak přejeme dobrou chuť. OK, a budeme bránit. Takže tady si vybereme jasnou volbu. Tady si vezmeme... On je vyžral, ty koko. Tak si vezmeme... Ty brďo, si vezmeme Kastla. No, takže... Newta Frost. No, oni si všichni kupovali DLCčko, že? Za těch hodně, 800, něco, 15. Jako nevím. korun. No, českých. No, já jsem si to chtěl koupit, jenže já nemám přes to jako tu platební možnost, mám jenom použít ale přes PayPal, no, takže si musíme, ježiši, takže půjdeme na Ačko. Bude uchraňovat Ačko. Ne, vlastně to ne. Tak počkej, projděte všichni sem, OK, abych mohl dát tuhle. To je silnější, to je. Že... MPčko. Jo, pokud jste si všimli, koupil jsem si DLCčko, teda dělal jsem si Art of Siege, takže mám zlatý skin, což je jako hodně. Jo, dobré, takže posílíme zeď. Oni to našli, tak to v prčicích. Přimysleli si, že jsem liga. Takže oni to našli, takže to je v první uši. 5, 10, ale oni našli jenom jednu nebo dvě? Našli jenom jednu. A já nevím, jestli to je Bčko nebo Ačko. Já myslím, že našli Bčko. Takže naši nenašli. Počkej, co jsem tam dal? Co tam je? Jo, tam je ten pancéřovaný. Určitě můžu jít tu odsaď. A to je taky zabarikádujeme. No a kam dáme štíta? No, oni jdou na Ačko. No, takže oni určitě... No, já ne... Vejdou možná ze zhora, ale radši zůstanu tady. Barikádovat to tady nebudu, protože oni... Třeba kdyby tady potřebovali pomoc, tak já jim přiběhnu na pomoc. 5v4? Dobrý, zabil zpětlo. A on jeden opustil i hru rovnou. Jo, Jeden se na to úplně vydlabal. Jo, pes na to vysce. Už věděl, že ho hnedka zabijou. Já si myslím, že tam je. Hej, co to je za armor? Nějaký luxus, ne? Co? Jaký armor? To je ten? Ne. Tam ten? Ten to máš na dveřích. Co? No. To je ten? Ne. Ten? No. To? No tak na těch dveřích. To? No. No, tak to je lepší, že to je vidět. No to tady tebe poky postavil. Už jo. Dobrý, tak jo. Omlouvám se, že video tak mluví, to je takový, jako kdyby to herní pro středí. Do vrchem. Já si myslím, že jo. Zabil vás, co? Jo, on je zapil, to je jako, že to... Eros. Hej, tak on si tam udělal džuznu. To byl Angličan, hej, nebo co to? No to je Kanaďan. Takže teďka budeme sledovat. Nebudu říkat... Vůl. Počkej, neříkej, že jsme Kokoto... On se jmenuje Koskovič. Myslím, že se jmenuje Kokotovič. Víte, že tady nejsou, na dvorku taky nejsou. Hej, to je hajzl, on tě zabil. No, on je zabil. Přes ty dveře. To je hajzl. Dobrý, ale my to možná prohrajeme. Hej, taky si někde udělej dílu a prostě ho snajpení. No, já jsem se prosrali. Vem si. Ty vole, to je hlavolám, nebo jak se tomu říká. No. Takže vem si snajperku, udělej tam díru a bum. No, tam máte těžký docela. Dobře! Je to disable. Dobře! Pojď, zneškodí to, dělej!
To jsme mohli vyhrát. To jsme mohli, bohužel. A snaha byla. Ach jo. Ježiš, jak to jakože čupa, že to vyhráme. Teďka my útočíme. Je to bombu, takže to je v pohodičce, ale vezmeme si... Nedělej, než ti to někdo vyfoukne. Vezmeme si tohle. Jaký hajzl. Dobré, tak mám to. Ale Hej, nevyfoukni dva štítáci. Jo, ten montáž, ten má, že můžete postavit ten štít. No, jo, Twitch se hodí, ten mi tež. No, naše výbavička, ne, já vím, oni mě chcou pustit dopředu, protože já jsem štíták a oni půjdou za mnou. Takže oni mě chcou pustit první, teďka bude ne. Oni tě jak budou využívat. Jo, Svině. teďka to, omlouvám se, že teďka to bude takový tmavý, protože se to odehrává takhle po v noci. Ale oni budou určitě další mapy, budou ve světle. Doufám. A je lampička. A už jsme v tomhle sídlečku. O, ruka! Oni mají ruka s tím ten s tím armorekem. Takže budou mít sílu. Jo, já už je slyším. Oni jsou někde tady. Slyšíš je? Mhm. Jo, jsou nahoře. Jedna je Frost. Dobrý, máme aspoň jednu. Hej, já mám diffuser. Takže já mám zneškodňovací zařízení, takže já musím diffuser. Ještě jsme, jo, mají Frost, Smoka. No, tak to je v prdeli. Oni to mají dole. Tak mohli bychom jít hlavním vchodem, ale to bude zbrklý. Já nevím, mám jít hlavním vchodem, ale on půjde asi se mnou, takže... Ne, až tam. No dobrý, tak jo. Tak oni tady budou. Já to radši oknem, protože kdyby to bylo, tak já mám větší šance, Jo, že ty mě tady to, jo. chcípnu. Kristo, no, to co mám chcípl. Je tam? Halo? Je tu Kokotovič? Kokosovič nebo... Kokotovič. On se tak fakt jmenuje. Ne, on se jmenuje Kokosovič. Tak proč mi říká, že je? Tady je pastička nachystaná, ale nevím odkud jí. Tak skoč. Dobrý, on jí zde škodil, nice. Takže si nabijem a jdem. A tady je toto, že to se škodíme. Dobrý, zničili jsme pancezovaný balíček. Kristoval, že by šli turba. Tady je krev. Ty vogo, to je... Jo, to je krve. Co? Ne, To by se ne... Něco ty vrátka, what the fuck? Hej, z toho by se upíři napili, tyjo, to by měli na měsíc. Na rok. On mě dal hezky zadní vrátka, já jsem vůbec nevěděl. Aj. Tak to míří. Jo, oni se bývají účast bugy umíření, že to... Že to... Já se pám na nějaký drony. Jo, tenhle jede. Jo, tady nejsou. Tak se Oni nezničili žádnou kameru. On si čel asi všechny. Ale. Ty Farchant, já jsem ho vůbec neviděl, takže já jsem taky takovej noob. Omlouvám se. Ale že tady sledujeme. Hej, my máme ve škole takovýho blbýho. Jo, takovýho blbýho koko, tam jsme dívají do videa. Pečivo, chleba, 4 rohlíky. Klidně se na to podívejte, ale... Budete to mít možná v popisku videa, ještě se rozhodneme. A určitě... Ne, protože tohle je hrozný video. No právě, aby mu tam dali dislike, já už jsem mu dal jeden. Jo, dejte mu... A víte, on mi říkal, že si prej dává sám lajky prej. Já půjdu k tačkovi a dám si tam like a odběr. Tak to je totiž, protože to kokot A má jednoho odběratele, víte, kdo mu ho dal? Svoje maminka. Tak to je kokot. Ale protože on je šulin a neumí natáčet.
My taky jakože moc ne, ale my, že jsme začali celá, Tak my se aspoň- budeme snažit. My se snažíme, on se nesnaží. Protože kdyby natáčel třeba Minecraft, tak řeknu jo, natáčí hru, ale takovou blbost. No normálně, podívejte se na to video, jmenuje se tam Jaroslav Baďal, natáčel pečivo, chleba, 4 rohlíky. Kam to je potřesný, jsem chtěl z toho celý měsíc vracet. Fakt, to je hrozný. No, takže tuhle, takže, kdyby, no, takže tohle. Asi půlka třídy mu dala dislike. No, takže tohle nesplníme. Dělej, upleti to, dělej, jo, dělej, jo. Jo, diffuser, dělej, ubraňte diffuser, kamo, prosím, a zneškodíme bombu. Ať zneškodíme bombu, prosím, musíme ji zneškodit. Ne, uteč! Doufám, že jí to neubírá životy. Zubírá. Co s tím tak? Jo, je tam, zabij ho, dělej, dobře. Dělej, zabij ho, pojď. Ne, to jsme prohráli, asi možná. Ne, on to zničí. On to zničí nebo nezničí? Ne, oni zničili to. Oni zničili to škodící zařízení. On zase furt hejbe. Ne, ach jo. Ale to jsme zase projebali. Bohužel. A je rozhodující bod. Bráníme, to je jedno. Please. Nahrát. Co? No, takže... Jo, tyhle dva jsou nejzákladnější, když je rozhodující bod. Protože ten dám armor a ten ho šetří, takže to je v pohodice. Jo. Počkej, dobře, takže toho kapkana si koupím, až bude mít to, peníze. Jo, malá oblast. Jo, tak já půjdu tady. Podle mě tahle hra je jako dobrá, ale... Nejlepší hra Rainbow Six Siege s kámoši. Ale jako, jak chcete, můžete to hrát s náhodnýma lidma. Pokud chcete, jakože... A je tady, on tady je. Jo, a jestli chcete, my vám řekneme, kdy zase budeme natáčet Rainbow Six Siege. A když tak si to můžete zahrát s náma, že jo? Jo, budeme, jmenuji se na Uplay Filip Šlov. Normálně, takže si mě tam můžete přidat, pozvu vás do hry v pohodičce. Vy se nemusíte bát, já v pohodičce. Budeme natáčet spolu CSGO. Že ano? Takže, jak to, že mě to nejde? Drž to F-ko. Zvládneš to, nebo chceš pomoct? Jako s malým dítětem. Okay. Dobře, tak já tady dám. Hej, ten kripl do toho kope. No tak protože, aby to bylo, jestli to je pevný vůbec. Dobrý, takže tady si vemte armory, hoši, pokud chcete. Kolik jich je zase 5? Jo, každý je zápas svých chyb. Takže tady zase klasika se štítem. Jo. Vzal jsem si místo pistole revolverek, protože ten se mně zdá lepší. P5. Dobrý, takže jsme vybaveni. Jsme připraveni. Tak kde jsou? Jo, to je ta postička. Naše Bčko. Takže jsou na Bčko. Když mi tam jsou. Ježišmarja, tam je. A. Jo, a navíc si to Sviňák. Sviňák, on je zasáhl. Já se takhle vykloním. Já ne. Ah, A když tak se to je koupíte svině. na Agrelu. Co? Počkej, on byl venku. Já jsem si myslel, že byl venku. Jo, ono to je venku. No tak ono to je u hlavního vchodu, takže to je jako kdyby takový oupíčko. No jo, no. Má být to nový, myslím, že skin. Na Bčko. Na Bčko, že to je Bčko, dělej. Dobře, zneškodí to. Dělej. Ježiš, ty kripl. Ne, to je blbec.
věc. To je kripl. Jestli to nezeškodní, tak já ho zabiju. No, když tak mu napiš. Ne. Jo, dělej. Dělej, hlavně to vyřaď, dělej. No, dělej, vyřaďuj to, dělej. Tak jsme to pohlali. Ano, má už nějaký wallbang. O, Co to je wallbang? wallbang, to je, když jako úplně nějaký hacker úplně dá. Třeba neví, kde je a dá headshot mu. OK. Takže teďka... OK, tak asi nám zůstane... Co mám dát? Dobrý, takže nic, tak asi nám zůstane, teďka jsme se vyměnili, hrajeme kamoš. No a teďka jsme se, takže je můj druhý paťák a asi jsme se stejným týmem, takže jsme rádi. Bomby v základně herefu. Co by bylo divný, kdyby byl jeden a jmenoval se Retardi.cz. No, to bych si musel založit nový účet. Ale což nechci vybere. Co chci, to chci tohle? No chceš mi, to je... Jo, chci tohle. Co má? To má úplně slov každý. Tak to chci tohle. Dobrý, vyber si to, dělej, jinak nezbyde ti čas, dělej si nějakou pistol, dobrý. Tak prostě. Ještě, že mi to nevyfouk nějaký hajzlík. Tak To by dostal do držky. nemusím. To by jsem mu napsal. Pokud byste tam viděli takový světlo, bohužel já to musím natáčet se světlem. Protože on si myslí, že tady máme tmou, máme tady světlo jako hovno. Takže bohužel se to bude takhle Počkejte to, ne, dron. Já Já nechci být dron, debilní dron. Musíš, tak jeď, hledat aspoň bomby, ať pomůžeš týmu. A ne. Musíš, jestli nepomůžeš týmu. A může to být tady vevnitř. Au. Dělej, běž pomoci. A ne. Běž jí pomoci na bomby, třeba. Ježiš, ať si je najdou sami. No a co když je nenajdu? A ty Mě bys je seru. našel, tak bys dostal body. Myslím, že je 50 bodů. Hej, tohle je ta roura, jak šel ten. Ne, to ne. To je Podobná, jiná. ne? Jo, je tam. Věď, dělej, běž ji najít. Je tam, dělej, jedí. A co s ním mám dělat? Ne, dělej, no pozdě, zničili tě. Co jsem s ním měl dělat? No teď už hraješ. Ne. Takže běž za týmem. Ten je základnější. Lagy? To je shit. Aha, to nebyly lagy, oni sprintovali. Ne, takže on je v tomhle nováček, takže má trošku Já to zlepšuj. nikdy nehrál. Jo, takže už čekám, že tady bude. Napište jeho hodnocení, jak hrál. Pozor, je tam blíča, nechoď tomu. Jak to odprází. Dobrý, skrč se a běž. Běž za tím štítákem, běž za ním. Takže já mám taky štít, ne? Nemáš. Že bys uhnul, bože. Dobrý, tady- Boj, tady už budou. Počkej. Hoď Gčky, teda. No běž těm dveřím. No. A odstup, ty to. Je. Dělej, a běž. Bom. Debil. Pravo. Hej, on měl brokovnicu, No, to se měl nedalo. No, on má brox. Měl jsem na kamery, jak se to dělá. Přeskočit. Dobře, tak. Jo, on má ten... Oni bohužel nevidíte jeho vybavčo, možná. Jo, vidíte. Jo, on má teďka. Počkej, já píšu teda počkat týmu, napíšu lígu. No tak už nemusím, že on tam je. Viděl jsi, jak tady šumí, lol. Oh my god. No, on tam je. Krista zahrado. CSGO možná bude lepší, to už jsem někdy hrál. Možná. Jo, my budeme... Teď já jsem to jednou s tebou hrál, když jsem byl kamoše. Teďka jsou trošku seky. Jo, budeme hrát. On si to stáhne a budeme hrát spolu. Takže je tam. Možná, pokud ještě. Dobře, že jste škodovací zařízení se dá. Je to asi tak 40%, no. 50 na 50. Nikdy neříkej. Bohužel jsou teďka trošku lagy, nevím proč. Zabiju! Ježiši. Hej, normálně, než by ho zabil, tak už jsem dvakrát na záchodě. Zabijte to! Jo, on si to vlastně... Co to? Bug? Asi bug? Nebo hacker, já nevím. Ne, my máme bugy. Já nevím, jestli to je jím nebo mým počítačem, myslím, že to je jím.
Neříkej, že to hodil k sobě. Co? Nebo to hodil tam? Wallbang. Nevím, jestli to je wallbang, ale protože jako chází to... Tak ty to zasmukej, znič to, dělej, znič to. Tak, skoč to, dělej. On to může rozbít. Může, já to můžu také zničit, všim. Tam někdo je. Je není u vás bomba. Ne jako u něho. Zabiju, ne, Kristova toho. Jo, je down. Koc, jo, dobrý. Uplenti to a braň to. To bychom mohli vyhrát. Možná. Pokud on buď to on zabije všechny, nebo pokud najdou zeškodňovací zařízení. Už ho ničí. Už ho ničí. Slyšíš to? Jo. To jsme prohráli. Ach jo. Tak teďka se budeme snažit. Budeme snažit, že se budeš obrana. Jo, nejlepší by bylo... Zničí to. Hej, nejlepší by bylo, kdyby to se schovalo pod tou mrtvolou. To jako, že by byla bílá. Pavučinomet. To není pavučinomet. To je jedno. To je, když ti tam hodí... kašlu. To je, když ti tam hodí granát, tak ono to zničí. Jager. Jäger. Hej. To je, když ti tam hodí granát. Jäger, hej, to je ten, ne? Jo, Ben Jäger, dálniční policie. Však on je, tak tenhle je z Düsseldorfu. Jo. To je v Kobře 11. Tenhle umí schopnost... Cože, já jsem nikdy teďka nemířil. Dělejte pohyb. Jdeme si zastřílet. No, už naše Bčko. Musíš ničit jaký ty drony. Hej, já jsem mu střelil palicu. Aby si... Dron. Tak ho znič! Ten je přátelský! Aha. Nejprve oni Je to hledají nice. bombu. No, No a napište do komentářů hodnocení. Napište do komentářů, ale plýtvaš nábojema. to je jedno. Jak je to jedno, když budeš v situaci? Kam je tam, byl tam dron. No už není, asi. Dobrý, Jdem jeden ne. cíl, nechoď tam, oni tam půjdou hlavně vchodem. Postav štít, postav tady štít. Postav někde štít, kde chci. Ne, já tady budu. No tak tam postav štít, aby tě kryl. OK. Nesmíš s tím hejbat. Tak. Postav to, tak. Potom. Tak, budeme tady a... Jo, už tam jdou, takže teďka... Nech. Dobrý. Oni tam jdou, Já si ježiš. myslím, že jdou. Jo, jdou tam. Kam, tak tam zůstaň, tady zůstaň. A oni nebudou vědět. Já jenom si to, a oni tam půjdou. Ale granát, ale ne, hodili ho k tobě. Vole, zabil granát. Naše Ačko. Cože? Za tebou. Nemůžeš. Ach jo. Dělej odplas se někam, aby tě ošetřili. Pokud se můžeš. Nemůžu, jo. Můžeš. Pokus se aspoň. Aspoň se pokus. No, tak ne. Ach, aha. On to tam šel. Zabil vás. Počkat, nepřátelský, protože on do toho hlasil vám ten nepřátelský. Hezky. On tě knifnul. Zbývá jeden operátor, který je bohužel náš. Hej, kámo, mě jeden odpálil svýho. Já nechci být kamera. Tak co sleduješ? Jo, zabij ho! Hej, jestli to dá! Tak to je borec. Je to, no. Ne, no, tak konec. Protože on hraje za ženu. Protože není tam bomba, není. Kam mám vusíku, že to prohraje. Ne, běž ho hlídat bombu. A jo, to je 1v1. My ta 1v1 a on šel určitě hlídat na bombu. Mistr. Ach jo. Nevím, jestli jsem ho slyšel, já si myslím, Já se těším, až budu mít CSGO. Jo. Jo, je tam, dělej! Nice! Hej, to je borec, kámo. Nice, já bych Počkej, to... jak si mu napsat, jak se to dělá? Ne, dobrý. To je dobrý, tak to neřeš. Jo, týmu.
Ne, já Co- napíšu Good. tak dobrý, tak jo, tak si vyber. Tohle je asi. Chceš mít zlatou pistoli? Jo. No tak dej sekundární a dej to doleva. To šipkou, sekundární zbraň. To je zařízení. To je jedno. Aha. U pistoli. Je to chci mít, to jo. To. U pistoli. A dej to, no. A dělej, dej potvrdit vybavičo. Nice. Jo, pa. Dobrý. Fuze. Fuse. On je fuzík. On je Fuse, Twitch, teče. Twitch, jo, koupím si Twitch, jo. Twitch, ten je dobrá. Dobrý, Twitch, protože ona má elektrického šokového drona, který může zničit všechno. Může zranit i nepřátelé, což je Tak, hrozně teďka se budu hodně snažit. Musíme najít. Ta bomba B je nalezená, takže ještě Ačko. Ačko. To bude ve druhém patře. To bude podle mě v prvním nebo... Jak se mám dostat dovnitř? Tady, Hele. to rovnou. No, jeď nahoru. Tak, seš tady. Hop. Jo, je tam, dělej, jo, jeď. Ne, jo, to znám, to jsou pastičky. Já ti řeknu, to je taková rádiová rušička. To je rušička a když tam jako kdyby najdeš, tak ono ti se ruší signál toho. Tak hrám. Počkej. No to je jedno. Takže sprintuj. Příští kolo dáme ještě jedno. Mám ho zabít? Mám ho zabít. Ne, nezabij ho, protože on ne, jestli ho zabiješ, kamo, tak oni zabijou zase tebe možná. A protože on je se štítem. Tam asi štíťák je hodně dobrý. Když do druhého patra. Byl s žebříkem. Dobrý, les. Dobrý, počkej, Gečko. To nemůžu normálně vystřelit? Můžeš, ale tohle je to lepší. Odstup, no takhle. A skoč se. Tak a jdem. Tady nikdo není. Nahoř, no běž dolů. Nezvodu je nejlepší mířit. Protože tady, já bych se skrčil. No, tady už, ne, musíš ještě o patro dolů. Tak počkej. Tak, teďka se skrč. No, aby tam budou. Jo, tu rušičku, vlevo, to znič. Ne to. Kristovanoho, otoč se. No, už tě zranili. Zdrhni! Kde jsou? No, oni to můžou střelit přes to, ne? Ne, Donald neníš, to je náš. To je ten náš Boris. Běž rovně, počkej. Běž pořád rovně. Je tam nahoře! Aha. Všiml jsem to. A ne, jo, ale až na poslední chvíli. Kdy mě zabil. Já jsem myslel, že tu rušičku, tam tu, vidíš A vpravo, jo. tam to jsem myslel, že zničíš. A ta byla ještě jedna, to nemůžeš ovládat. A jdeme se dívat na ty věty. Montéž, ten tam hodil týmovnici. Smoke víte, every day. Nepřítel si ještě venku. Je v outsideu. Je tam, on mu tam proběh, já jsem ho viděl, to už bych ho viděl a i já, že tam proběh. Běž k němu. Dej mu wallbang. Dobrý, už je chcípli. To prohrajou. Hoši to prohrajou, úplně ti to. My nebo oni? Oni to prohrajou. Nabij si piso, teďka by si všichni něco. On je nahoře. Ne, není, ten kapkan chcípl. Ten, co tě zabil. Ty vole. Ty kokos. Tam někde je. Oni zranili. Jak to přepíná. Dobrý, tenhle je lepší. Jo, to Má hnusný skin, protože je růžový. No a co? To je na Valentína. A jo, tak to jo, já myslel, no. Valentína. On už je v skin. Já myslím, že je. Já bych si možná odemčil toho termita, abych ho mohl být. Já nevím, na jaký je to. Hej, já bych furt procházel zdi. Jakože Jo, tam... oni to prohrajou. My to zdefuzujeme, tu bombu. Nice. Hej, to jsou borci. Nice. Bych to taky dělal. Pokud by nevěděl, kde ta bomba je, tak bych to dal. Nemůžeš hýbat, protože je záznam. Hej, tak kdyby nevěděli, kde to, tak bych to taky dal. Vůbec. Co to je za rukavička?
Ježí Maria. Mute, to je ta rušička signálu. Aha. Ne, ještě, počkej, ne, dej tu obranu nálož, ne, dej úplně, no a dej doprava, co tam je. No, tak to si ven, rozložím tam ještě. Jasně. Jo. Myš- Hele, tady ještě... Jo, tak to bychom možná mohli vyhrát, protože pro nás je to 2 a pro ně je to 1. Jo, máme Frosta, nice. No jo, to je prsty Frosta, ne, rybí prsty Frosta. Že to je Frost. Uhni. Jsi normální. Počkej, kde jsou? Bomby, buď to je 1 tam. Může Počkej. být skok. Počkej, oni teďka majou toto, že? Co tady dělá? No ty ta pastička. Ale myslíš, že když na to Ne, ono tě to nezabije. Ty chceš jít nahoru. Jo. Budu snajprovat. Aha. Ne, to není snajperské místečko. Kdybys tohle jedině to... Jo, tak tohle je venku. No, tak tady se nabij, no a tam můžeš kempit. Ne, abych to... Ne, skrč se. Nebo tak počkej. Ne, jdi nahoru a Fkem to odstraň. Tak a teďka to zabarikáduj. Tak a teďka se skrč a udělej tam džuznu. Počkej, větší, ne? No, střílej. A jo, tam je... Dobrý, to by mělo stačit. No, oni tam nepůjdou, tam nejdou. Tak to přeskočíme. Ne, oni tě můžou odhalit, ale. To je jedno. Tak chceš být odhalen? Ne. No tak vidíš. A máš málo nábojů, tak si vyplítal z hodně nábojů. Už jdou. Tu dma? Dám si myslím, že tam jdou tím vrchem, takže radši se tady skrč. Ne, nechoď tam. No, jo, jdou tam. Nestřílem, oni tě můžou odhalit. Hodíme tam granát. Ne, nemáme granát. Či tady. Toto. A běž dole, doprava. No a teďka tady uplentí. Uplentí! Bomb has been planted! To je dobrý, Takhle tady. to máš dobře pokrytý. Hele, no. To máš dobře pokrytý. Yes! Dobře, máš První kill za můj Yes. celý život. Ne, protože on stoupil na tu desku, ty se jakože zranil a potom se zabil. Nedostal si jakože za úplnej kill, ale dostal si to, nechoď nahoru. Ne, to je ten fuse, ne. Cože? No, on tam hodil ten granát, to jsem ti říkal, abys tam nechodil. Nedívej se, protože on to tam prostrčil, ten granát a on byl přímo u tebe. Jakam to jsou takové puky! Viděl jsi, to jsou puky! Aha. Hrajeme hokej, hoši, hrajeme hokej. Neříkej, jak já teďka wallbang. Hej, to jsou volové. Nejsou to volové, jsou 4. Ale ne. Ti nepřátelé. Jo. Taky Nejsou. hajzlo. No tak hajzlové jsou a volové. Volové jsou náhodou dobří, jakože ne, že fandím jim, ale jsou dobří docela, protože oni to umí taktizovat. Mají baka, což je ten s tou brako... Nic. Dobře, zabili granát. Jo, je... Hej, tady ten má granát. Ne. Ten má obranou nálož, to je Sakra. taková 4. Jo. Odbuju tam, ne? Blbečku. Jo, ty ta... No, teď prdeli. Oši, on ji možná zabije. Kam 36 healthů kill. Teď to je slušný. On tam bude. Jo, to Je vyhraje. to 2 vs 1. 2 versus 1. Ne, 3 versus 1. Jo. 2 versus 1, jakože kolik máme bodů. Jo. My máme 2, on má 1. Ty vole. Kam my to vyhrajeme. On tam, jo, nice! My jsme to vyhráli. Yes. Hoši, takže... Hej, ale ten kill byl hustý. Jo. Jak on to Dobře, tam takže vysekl. pro tohle záznam Video z Rainbow všechno. Six Siege bylo všechno, takže se loučíme a zatím Čau. Sary!